Ahoj, já jsem Bartix. Vítejte u druhého dílu z chilloutový série Construction Simulator 2015. V minulém díle jsme si projeli tutoriál, dneska už se podíváme na nějakou první zakázku. Doufám, že se vám první díl líbil, já to zatím nevím, protože tenhle díl natáčím hned po něm, takže nemám zatím žádné ohlasy, ale uvidíme, snad to bude OK. Koukneme se, co tu máme. Do menu jsem se ještě nekoukal. Mapa, štěrkovna, mimochodem štěrkovna je fakt daleko, co... To už jsme viděli minule, dneska tam budeme jezdit určitě taky. Školka, pilan, nějaký dřevo, ocelárna, prodejna automobilů, nádraží, cihelna, areál filmy, přístav, stavebniny. Že bychom se zajeli podívat, ale jo, než to uděláme, zajedeme se podívat do prodejny automobilů. Čekaj, nemůžu tam jít s taxíkem? Nemůžu, protože jsem tu oblast ještě neobjevil, jasný. Tak já se mrknu, tohle to bude naše nejrychlejší kára. Do prodejny automobilů, jestli za těch 56 litrů, co máme, nemůžeme koupit nějaký nový fáro. Pardon, který by se nám hodilo v dalších šeftech, protože přece nebudeme začínat tím, co jsme dělali v tutoriálu, ne. To by bylo o ničem. Cesta bude dlouhá, takže bude střihnutá. Oh! Ty vole, semafor nerozbitnej, to je horší než GTAčko. Prodejna automobilů, to je přesně to, co potřebuju. Tak jo, kámo, ukaž, co mi nabídneš. Doprovodný vůz. A jinak nic jiného nemám, ty vole. Malej nákaják z korbu, z kápečka. Tohle to bych chtěl, za 85 litrů. Nákaják z korbu a s jeřábem. By mi ušetřilo spoustu práce. Válec 90, malý bagr, nákaják spodu. Tyjo, to já jsem čekal, že to bude hlavnější, teda ty vozidla. Kleví nakladač, rotační vrtná souprava. Ty bláho. Tyjo. 800 litrů. Podvalník, ten zatím nepotřebujem. Sklápičky. Jo, dobře. Takže jako úplně valníky bychom si mohli koupit asi všechny. Prodávat nic nebudem. OK, no. Tak jo, takže... Aspoň jsme se to odemkli, pohoda. Tak se vrátíme zpátky na firmu. Teď už se tam můžu dopravit taxíkem, ne? Jasně. Pohoda. Tak jo, no. Dobře, takže se podíváme. Počka, profil, vydělané peníze, blablabla. Nějaký zkušenosti. Dobrý, tak k čemu firma jednotlivé příjmy, to je výdaje, vozový park, zaměstnanci, nevím, na co jsou ty dělníci teda, jestli jako vůbec, jako ty dělníci k nám k něčemu jsou, jestli můžu makat za nás, možná jo. OK, tak se uděláme na nějakou zakázku, zahradnické práce, kontejnerová přeprava, tyhle zahradnické práce, tři etapy. Asi obtížnost jednoduchá. Jo, tak mrknem, že jo, zkusíme zahradnický práce. Třikrát borovice, malý stromek ze školky a převez náklad do označené oblasti. Povedes malý bagr, řizivo modří, spily a převez náklad do označené, kontejner, blablabla. Tyvo, to je věcí. Co na ní není možný, tyvo. Dobře, takže první etapa borovice. OK, jedeme pro borovici. Já nevím, musí sebou rovnou i bagret? Ne, ona to staveniště je hnedko za rohem. Tak jo, tak počkat, já bych si měl asi ale to nějak nakliknout, abych to měl na mapě, že jo. Počkej, školku. Takhle. OK. Tyhle, nějak se mi to baglo. Tak jedem. Jedem, tenhle kšeft musí odsejpat. Tak jo, dorazili jsme k zahradnictví. Tak kde si... Super. Školka. Ty vole, tady mají věcí. Tady bude nákladový prostor, to je jasný. To je stejný jako ve stavebnina. Takže se to postavíme auták pěkně takhle. Ale jdem se zeptat, tamhle je paní. Halo, paninko. Halo. Potřebuju od vás nakoupit... Třikrát borovici.
Děkuji vám, převeli. A paninko, ještě mi budete muset půjčit zase ty tohleto. Proto by se nám hodil ten náklad nějak s rukou. A ten ale už budeme mít snad v příštím díle. Tyjo, vejde se nám to vůbec na auto, tyjo? Třikrát borovice. Snad jo. Přinejhorším to budu muset zase naložit z druhé strany, tyjo. Tak pojď, jedem. Výhoda to ty ještěrky, že je obratná hodně. To je dobrý, no. To tady budu muset... Ne, já bych to měl asi... Čekat. Takhle bych samozřejmě neměl jezdit s tím zvednutým takhle nahoru. To pokud budete dělat někdy papíry na vysokost dvižný vozík, vás to hned naučí, že tohle to si dělat nesmí. Ale herní fyzika snese spoustu věcí. Ale je fakt, že to má vliv, jako na to ovládání toho to vozíku. Ovládá se dost bídně tedy. Jak to máme? Dobrý. Ne, počkej, trošku to strčíme tam. Dobrý. Teď dám druhou bednu na druhou stranu. Bude to úplně ideální. Já si úplně málem koušu do dortu, tyjo, jak se soustředím. No a to řezivo, co potřebujou ještě, tak to asi nenaložím už, protože se mi nevejde prostě na auto. Že to, proto budu muset zajet extra. Tak jo, to bude první opravdový kšeft. Super, přivážem to. Aha, tamhle to je blbě. To budu muset trošku strčit. To není žádný problém. Takhle už by to mohlo stačit, ne? Jasně. Paráda. Počkat, ale tyjo. Neměl jsem si tam v první řadě dovíst ten bagr, abych to složil. Asi jo, já si budu muset teď vyzvednout bagr v práci. Na firmě, jak se říká, na firmě. Tak jo. Takže vezmeme valník. To už se mi to dostává do ruky, je to řízení těch vozidel. Tak, zvedneme kolečko, to bylo shift E. Nebo shift. Shift Q. Jasně, už se to zvedá. Tak jo, trochu se pojedem sem. Tak, lidi budou nasraný, že stojím na chodníku, ale to nevadí. Shift a šipka.
Jo. Suneme nájezdy. Pěkně, pěkně. Dobrá práce, mě tady úplně od ruky. Já bych snad měl dělat do stavy, nějaký stavební firmy. Já si tohleto normálně napíšu do životopisu. Počkat. Ale jelikož já to znám, tak vím, že zoma jezdí pozadu. Nebo respektive, aby jsem byl tou radlicí malou, se mohl zapřít. A nesil jsem dolů. Ale ona tady, ta malá radlice, asi nejde ovládat. Ale to nevadí, dobrý, takhle to bude v cajku. Nebudem to řešit. Až povezme nějaký pořádný bagr, tak to můžeme řešit. A teďka vezmem takovouhle malou prdku. Tak jo, jedeme vzhůru na staveniště. To je hned tady, tyjo. To je pár pohoda. Tak jo, počkat, takže auták si postavíme tady. Ne. Nebo počkat, já složím bagr. Tady vlastně nepotřebujeme nájezdy, že jo, to sjedu. No jasně. To je úplně zbytečný. Tak jo. Ten valník si prdneme někam jinam, protože pojedeme ještě pro to dřevo, ať nám tady nepřekáží. Vlastně já ten valník sám o sobě můžu asi nechat odvíc na firmu. Ale to... Ne, náhodou ho pak budu ještě potřebovat a pak pro něj zase pojedu. Nechám ho tady zaparkovaný. Tak, pěkně, dobře. Skvělá práce. Tak, auto postavíme zhruba sem. Si myslím, že by mělo být v pohodě. Odjistíme. A pěkně to všechno složíme. Tak, startuj. Trošku jim to tady rozrejem, ale to nevadí. Stejně budu dělat zahradnický práce, jak by jen to mělo být. Šumafuk. Tak jo. Tak ukaž. Dobrý, jedna bedna složená. Tyjo, ono, ten bagr na to není moc ideální, na tohleto, no. Ono, to já se tomu směju, ale já bych chtěl, abych to dělal pořádně, tyjo. A zatím to nevypadá, že to dělám pořádně, teda. Že na to nemám cajky. A já to nedošáhnu, ale co, zaháknu tohleto? Asi těžko. No nic, tak si popojedem trochu dopředu. Kluci, tady z té vývojářské společnosti, nevím, jaký máte jméno, měli byste trošku zamakat tady na tom, hlavně na té fyzice. Ta je taková trošku jako slušně řečeno na hovno. Počkej, co, nešlo by to trošku to vzít ramenem a porovnat to. Ale že bude to, až by to nešlo, to i že to půjde. Dobrý, dobrá práce. Tak a teďko ještě řezivo, jo. Řezivo z pily. OK, není vůbec žádný problém, pila je tady někde, jasně. A tam ještě tam jsme ještě nebyli a to bude zase sakra ukrutně daleko. Jedeme na pilu. Ono se to tady mezi tím nějakým způsobem vyresetuje, nejspíš. Protože pak, jako by, jak v tom tutoriálu, prostě pak přijedu a najednou je to tady prostě úplně jako připravený, třeba výkopy nebo tak.
OK, pila. Dávají se buď na paletách, nebo jsou to velké, že si budeš muset naložit na korbu náklad jako jeřábem. Tak jo. Kolik potřebuji toho modřínu, ty? Já jsem se zapomněl podívat. Počkej. Počkat, takhle ne. Takhle. Jeden. Tak jo, jeden modřín, pane, prosím. A budu potřebovat zase vysokozdvižný vozíček, protože... Kde to tady máte, pane, ten modřín? Tamhle, jo. My to chlapi jako připravili takhle, jo. Tak to je luxus. Jak si můžu koupit nový vozidlo? Když jsou drahý jako prase ty nový vozidla. Pořád mi to nepřipomínej, Honzo, ty vole. Už jsem na tebe úplně alergický, ty vole. Kup si nový vozidlo, kup si nový vozidlo, vole. Tak mi přidej prachy, ty vole. Nějakou větší výplatu. Ty tady vozím modříny, ty vole, jak... Mám to dobře naložený? Jsem to... Ne! Pojď. Ty vole, tak to jsem to teda teďkom posral. Pojď. Ne. Jo, dobrý. Já jsem si říkal, že to mám nějak špatně uchycený. Tak jo, díky za řezivo. Ani nevím, jak se ten pán majitel pily jmenuje, ale byl moc ochotný. Řezivo za relativně dobrý peníze. To by to nebral. Tak jo, frčíme zpátky na staveniště. Já jsem to nepřivázal, ty vole. Ty jo, to by byl průser. To by mě zastavili policajti, tak jsem háji. Ale hlavně by mi to někde spadlo. Tak jo, díky kámo, že? Díky, že jsi mi počkal. Tu vole. Teď jsem to vzal pěkně hopem. Vždycky zapomenu sklopit cajtny. Si říkám, proč mi to nejede, já mám aktivní mod ovládání, tjo. Tak jo, ještě tady složíme to řezivo. Ale teď nám budou nabízet jednu zakázku víc. Bomba. Tak jo. Etapa dokončena. Etapa 2. Jeden kontejner nákladu označené oblasti. Proč výkop? Co bude tráva ze školy přes náklad? Jasně. Oni už to tady... No jasně, teď už to tady vynulovali. OK, tak frčíme pro... Tyva, to jsou dlouhý ty etapy. Počkat, já vlastně potřebuju tohle. A potřebujem kontejner ze stavebnin. OK.
Stavební nevíme, kde jsou, ty jsou hnedka tady. Jasně, já potřebuji někam nakládat zeminu, že jo, z výkopu. Rozumím. Tak jo, dostavu mě, je to kousek, ty jsou hnedka tady. Ty vole. Sorry. Sorry, kámo. Dobrý. Počkat. Se musím taky objednat. Čau, pane Prokope. Potřeboval bych jeden kontejner. Díky. Díky, pane Prokope. To je 5 kilo? Za kontejner? Tamhle nám ho nechal. Soused Prokop. Ještě tu máme tu naši privátní ještěrku připravenou. Kdyby něco, já můžu se žít, budu se platit po každý zvlášť. Tak jo, předpokládám, že na tohle je potřeba nadsouvat přesně. Takže využiju svůj absolutní skill. Asi tak přibližně takhle. Ono se to nějak podá. Dobrý. Kontejner jak máme, takže nastaveniště s ním. Dobrý je, že je tady malý provoz, že to tady vždycky můžu vypálit z toho a nemusím to moc řešit. Tak, samozřejmě jsem si neprozřetelně neuhnul tohleto auto. Tak jo, budeme se uhnout nákladáčkem. Tak jo, necháme si ho tady stát. Tak, kontejner vyložíme. Jasně, rovnou tam máme výkop, OK. Takže to si necháme stát tady. Mohl jsem to klidně nechat běžet, no. Tak jo, já předpokládám zase, že to nebudu muset kopat celý. Že mi dají nějakou volnost pohybu. Že já tady kopnu párkrát a oni mi to snad uznají už jakoby udělaný. Ne. Počkat. Trošku bych měl možná to brát takhle, že jo. Dobrá práce. Tak jo, dobrý. Tohle to, tak to není chyba, jo, když se vám naklání ten bagr, to se vám ve skutečnosti stává pořád. Já jsem to zažil milionkrát. To víte, no, kluk, ty vole, syn bagristy, vole. Kluk z vesnice prostě. My tady máme úplně jinou zábavu, než kluci třeba v Praze. My tady jezdíme s bagrem. Proto mi to tak luxusně jde, ne? To úplně vidíte, ne? Jsem úplně jak profík, ty jo. Takhle rychle podle mě v životě nikdo tady v té hře nebagroval ještě, ty jo. Ty jo, teď jsem se dostal do nějakých trapdí a nemůžu zvednout rameno.
Pojď, zvedni se, brouku, pojď. Dobrý. Konec se to podařilo. Tak, ještě takhle. Rámne tam dozadu trochu. To už byste mi to mohli hoši uznat, ne? Myslím, že to už je dobrá práce udělaná. Jsem to sice vyklopil trochu vedle, ale myslím, že už jsem tady udělal dost výkupové činnosti. Yes! A je to hotový. Tak jo, počkej. Takže tohle to hodíme do háje. Tyhle zase do štěrkovny, jo. OK. Počkej, bagr. Bagr si postavíme sem. Takhle pěkně vedle. Naložíme kontejner. A jedem do štěrkovny. Nemohl jsem nechat ten kontejner naložený, to nemohl. Abych si vyzkoušel všechny funkce. Já si musím trochu najet. Samozřejmě. On je línej točit volantem, ten můj pan Dulák. Tak, takhle by to mohlo jít, ne? Tak, ukaž se. Pěkně. Tak, trochu to vysunem. Jako obvykle. Tak jo, frčíme do štěrkovny. Jsem to neměl pořádně zasunutý. To byl bruser, taky by mi to nejelo. Tak, gerade aus, links, links. Štěrkovna, here. Sorry, kámo, tu značku tě zaplatím. Tvoje, jak tyž už mám 74 litrů, to už je nějak hodně, ne? Dobrý. Ono se mi to rovnou to. Tak jo, počkej, etapa 3. Dvakrát tráva ze školky, počkej, tak já se přesunu rovnou do školky. Ne. Já se přesunu sem. A tady to do školky. Tak. Dobrý, 95 dolarů v pohodě, nebo co to je za ty. A kolikže potřebujeme té trávy? Dvakrát trávu. Dobrý den, paní travnatá. Prosím, dvakrát trávu. Děkuji. Tyvo, tráva za 1200 dolarů, co to je? Tyvo, to je snad nějaká opravdu tráva, ne? Tyvo. Fakt, že jo, vypadá to jak pytle z ganžu. Když to já si musím krotit. Já si musím krotit s tou mluvou. Protože to není sranda. What? Dobrý, takhle to tam můžu taky hodit. Ne. Dobře, aspoň se mi to...
To já zase jsem to blbě vzal. Já to vždycky otočím na špatnou stranu a ona se mi to pak sklouzne. Ale teďkon to tam dokážu snad nějak nandat. Jsem se úplně musel soustředit teďkon takovou dobu. Tak co, bude to dobrý? Ne, bude to dobrý, samozřejmě, že ne. Se dalo čekat. Tak, stojí nám to trošku na sajtně. Teď už je to dobrý. Tak jo, trávu máme. Tak jo. Tak vyložíme tu Mariánku. Mezitím se ten výkop záhadně dokončil. Ale tohle je dobrý, jo. Teď já bych ho... Já než bych ho vykopal, to by trvalo 2 dny, jo. Vyjde mi to? Nebo prdnu do kabiny. Dobrý, vyjde to. Počkej, to bych to mohl všechno nechat odvíct domů, že jo? Ne, tyjo, já jsem tam nechal ten... Ten nejde asi odvíct, že jo? Ne, nejde, no. Tak to si musím zapamatovat pro příště. Tak pro něj si musím zajet. Tak, ale teď už to jde, ne? Ne, nejde. Tak jo, takže to víme pro příště. Naštěstí to máme hnedka za rohem, tak je to dobrý. Wow, 26 tisíc, to můžeš si najmout dělníka. Ty vole! A to je tady hnedka jako... Barák, jo? Co mě nedělal já, tyjo. Ale máme prachy. Takže ještě než ten díl... Tyve, to vůbec nejede to auto do kopce. No jo, ty jasně, bylo by dobré koupit si nový vozidlo. Uhni. Uhni, jedu na firmu, tyjo. Kašleme na to, to necháme stát tady. Počkej, najmout si můžem dělníka, takže mrkneme na to. Ale na co to je, tyjo, na co to je ten dělník, řekni mi to.
2000 na měsíc, to není za stolik. Dominik, ty jo. Pokud se kouká na tohle video nějaký Dominik, tak seš to ty frajere. A teď pro mě makáš. Když mi budeš to, tak tě propustím. A ještě si zajedeme koupit tu káru s tím. Počkej, kolik máme? 93 tisíc, co můžeme? Náklad jak skoro řeme. A nebo i válec bychom mohli, ty jo. Ale ne, my si koupíme tohleto, protože tohleto je mnohem lepší. Jasně, OK, 85. První mašina, dobrý úspěch. Kde to máme? Kam jsi nám to postavil, frajere? Támhle. No, tak to je úplně jiný luxus tohleto. Mrkejte na to. Hlavně tímhletím budeme moc nakládat všechny ty, že jo? Ty vole. Osmi kola, věď. Pěkně. Ukáž. Jasně, vytáhnu upory, počkat, jak se to dělá. QE. Jasně, Ečkem. Vytáhneme opory. Pěkně se opři. Tak. A jedem. Tak tohle je jiný luxus, že jo? Mrkejte, kam až daleko to došáhne. Wow. To je pecka. No a tady tím vlastně budu moc asi, nebo doufám, budu moc nakládat všechny ty, že jo, stromky a tyhle věci, takže to bude úplně menším jiným. Tak jo, já si myslím, že tohleto auto si můžeme odvíct do areálu firmy. Pěkně jsme si ho tu zaparkovali. A ty vás zase man. Koukám, že tady to je taky man, že jo? Koukám, že jedeme samý many. Tak jo, takže já si myslím, že to by bylo zase pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám to video líbilo. Mě osobně ta hra celkem baví. Zatím jsme tady neudělali žádný pořádný zakázky, jenom nějaký zahradničení, ale máme už novou káru. Brzo si budeme moct koupit i válec, který mimochodem tady... Ne, tady potřebujeme velký bug, na ten ještě zdaleka nemáme. Takže se budeme moct udělat některý z těchto těch kšeftů příště, spíš to vožení nějaký. Kontejnery ne, ale jako prodloužení střechy třeba. Něco za pořádný prachy. Tak jo, takže zase příště. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, koukněte na Facebook, přečtěte popisek videa, sdílejte video, pište komentáře, co vám všechno přijde vhod, klidně cokoliv. Napište kritiku, napište pochvalu a těšte se na další video, stejně tak, jako se budu těšit já. Mějte se krásně. Čau, čau.